Dnes se podíváme na něco, co zná asi každý. Ten moment, kdy vás napadne skvělá myšlenka a než si ji stihnete pořádně zapsat, tak puf, je pryč. Ta původní jiskra prostě vychladne. Podíváme se na to, proč je zachycování nápadů často tak frustrující proces. A to je přesně ta otázka. Kam se všechny tyhle skvělý nápady a inspirace ztrácejí? No většinou skončí v nějaké digitální černé díře. Zapadnou dřív, než z nich vůbec mohlo něco pořádného vzniknout. Vezměte si třeba takový systém jako Obsidian. Super věc, ale ten proces. Chcete si zapsat myšlenku, takže musíte otevřít aplikaci, vytvořit nový soubor, vyplnit metadata, vymyslet název a pak ještě ručně hledat, s čím by se to dalo propojit. Každý tenhle krok je prostě další bariéra. A výsledek? No, než se tím vším proklikáte, ta původní energie, ten náboj té myšlenky je prostě pryč. A nebo, v tom lepším případě, to jenom tak někam rychle hodíte do nějakého digitálního šuplíku s tím, že se na to podíváte později. A přesně takhle vznikají tyhle, říkejme tomu hřbitovy nápadů. Třeba uložené zprávy v Telegramu, to je dokonalý příklad. Je to prostě nekonečná hromada věcí, ke kterým se jednou vrátíme. A ty cenné myšlenky tam pomalu umírají, pohřbené pod nánosem dalšího balastu. Dobře, problému jsme se věnovali dost, ale co kdyby existovala mnohem přímější cesta? A tady se právě dostáváme k řešení. Ke způsobu, jak to celé zjednodušit. Jak myšlenku vzít a bez zbytečných okoluků ji rovnou zapojit do sítě znalostí. Tady je ten rozdíl vidět naprosto jasně. Na jedné straně ten starý, složitý proces o x krocích a na druhé straně jedna jediná akce. Pošlete zprávu botovi. Hotovo, to je všechno. Je to tak radikální zjednodušení, až je to geniální. Vlastně se dá celá ta myšlenka shrnout takhle jednoduše. Myšlenka, šipka, znalostní graf. Žádný mezikroky, žádný otravný klikání. Prostě přímá linka z bodu A do bodu B. Tak jo, pojďme se na to podívat zblízka. Jak to vlastně celé funguje v praxi? Ukážeme si 6, řekněme, killer funkcí, které z tohohle dělají naprosto zásadní nástroj pro kohokoliv, kdo pracuje se znalostmi. Funkce číslo 1 a za mě asi ta nejdůležitější, záznam bez jakéhokoliv tření, prostě 0 překážek. Schránka na nápady je tam, kde už stejně všichni jsme, v Telegramu, v aplikaci, kterou otevřeme 50krát za den. Takže nápad zapíšete hned vteřinu po tom, co vás napadne, dokud je ještě horký. Dobře, funkce číslo 2. Představte si, že botovi nepošlete jen jednu větu, ale třeba celý odstavec. Třeba poznámky z nějakého podcastu nebo shrnutí kapitoly z knížky. Je to prostě takový hustý blok textu, kde je schovaných několik různých myšlenek najednou. A co s tím teď? A tady se začnou dít kouzla. Říká se tomu automatická atomizace. Ten bot si ten velký blok textu vezme a chytře ho rozseká na jednotlivé malé atomické poznámky. Každá myšlenka dostane svůj vlastní prostor. Tady třeba vidíme první takový kousek, který se z toho původního textu vytáhl. A tady je další. Najednou z jednoho dlouhého odstavce máme několik samostatných kartiček. A to je klíčové, protože každá taková malá poznámka se pak může mnohem lépe propojovat s ostatními. Systém v podstatě rozebere složitou myšlenku na její základní stavební bloky. Další pecka. Automatické propojování. Ten bot se totiž nespokojí jen s tím, že vytvoří tyhle nové poznámky. On se hned podívá do celé znalostní báze a sám najde, s čím by se ta nová myšlenka dala propojit a rovnou tam přidá odkazy. Takže každá nová informace je okamžitě součástí existující sítě znalostí. A teď něco hodně důležitého. Tohle není nějaký nový, uzavřený systém, který by nahradil to, co už se používá. Vůbec ne. Tohle vylepšuje stávající Obsidian. Výstupem je úplně normální Markdown soubor. Všechno zůstává ve stejném ekosystému, data jsou plně pod kontrolou, žádné proprietární formáty, žádný vendor lock-in. Další bod, který potěší asi každého, peníze. Oficiální synchronizace pro Obsidian stojí nějakých $5 měsíčně. Ale tohle řešení to umí pracovat s pluginy, které jsou zdarma a synchronizují to přes cokoliv. pCloud, Dropbox, co vás napadne. Takže náklady jsou 0. Ta úspora je, myslím, jasná. A poslední 6. funkce. Síla spolupráce. K jednomu botovi se totiž může připojit víc lidí najednou.
Představte si, že s kolegou nebo partnerem budujete jeden společný znalostní graf. To není jen o tom, že si posíláte poznámky. Doslova budujete společný mozek, kde se nápady jednoho automaticky propojují s nápady druhého. To je úplně jiná úroveň. Když si od toho teď trochu odstoupíme, zjistíme, že tady vlastně nejde jen o nějaké efektivnější zapisování poznámek. To je jen začátek. Jde o úplně jiný přístup k informacím. O posun od pasivního skladu dat k aktivní živé síti, která v podstatě myslí s námi. Ten kontrast je obrovský. Na jedné straně máte mrtvý archiv, prostě sbírku souborů, kde informace jen leží a zapadávají prachem. A na druhé straně je živá znalost, dynamická síť, kde se souvislosti objevují sami od sebe, kde znalosti pracují pro vás a ne vy pro ně. A proč na tom vlastně tolik záleží? Protože tohle všechno míří na jeden z největších problémů dnešní znalostní práce. Jak se pro boha neutopit ve všech těch informacích, které každý den sbíráme? Tenhle citát to podle mě vystihuje úplně přesně. Všichni umíme věci zapisovat. To je ta lehká část, ale skoro nikdo je neumí nestrácet a hlavně propojovat. Protože sbírat data je jedna věc, ale ta skutečná hodnota, ta nová myšlenka, ta se rodí až v těch spojeních. Takže na závěr tu nechám jednu otázku, nad kterou se může každý zamyslet. Je ten systém poznámek, který se teď používá, spíš mrtvý archiv, skladiště zapomenutých věcí, nebo je to živá síť, nástroj, který aktivně pomáhá přemýšlet a tvořit?